Krásný prvomájový den přeju nám všem, milí kovbojové a kovbojky. Všichni, jak tu jsme, určitě chceme bojovat za mravnější Arizonu a mírumilovný divoký západ, ale hlavní důvod, proč jsme se tady spolu sešli, jsou Eliška a Drýra. Tajemný muž s harmonikou a jeho překrásná Klaudia Kardinálová, kteří se setkali tenkrát na západě. A proto tady vítám vás, všechny blízké a nejbližší lidi, kteří Drýra a Elišku znáte a máte je rádi. Vstup do manželství je krokem vpřed, krokem do spolubudoucnosti, je to vlastně vstup do jiného levelu. A pouze tam, kde bydlí porozumění a tolerance, se může narodit něco, co je v životě opravdu trvalé. Když si řekneme domov, každý z nás ví, co si pod tímto slovem představit. Je to náš byt či dům, hrníček, ze kterého ráno pijeme čaj, starožitné hodiny na zdi, které odměřovaly čas skoro století a teď měří náš vlastní čas. Když hovoříme o domově, myslíme na lidi, kteří jsou nám drazí, protože pravý domov dýchá souzněním jedině tam, kde nám rozumějí. Staří Řekové spojovali význam rodiny s krbem, ve kterém stále hoří oheň. I sám Cicero říká, co je milejšího než domácí krb. Pro muže bojovníky, kteří odcházeli do letlých válek, bylo vědomí, že se mají kam vrátit,
nesmírně důležité. A proto v antickém rok za rokem, protože nikdo není ostrov jen sám pro sebe. Drire a Eliško, je mi chtít u vašeho společného kroku být a do toho jiného levelu vás vyprovodit. Ale moment, Eliško, ty jsi právě tady a na tomto místě už jednou. Je to tak? Já teď nevím, jestli to náhodou není komplikace. Takže... Je to komplikace. Je to drobná. Takže vlastně ta larvátka svatba byla sňatka na nečisto. No já jenom doufám, že to nedopadlo jako v náspěchu svatby černé mamby Kill Bill. Ale tento sňatek je opravdu načisto, ubezpečuje vás, načisto a navíc. Protože vy dva k sobě patříte, jako je nebe nade mnou a zemská gravitace s námi. Dali jste tomu druhému skutečné modré z nebe. Navzájem jste si darovali sebe a bezpečí. Skutečnost, že když někdy budete stát nad kamenitým srázem životních těžkostí, tak se nepustí. Drire, Eliška je pro tebe život, je to střela letící s ohnivou energií. Když jste se tenkrát sadili, že si ji vezmeš, pokud obarví vlasy na zrcadlo, tak tě určitě vůbec nepřekvapilo, že k tomu odešla brunetka a vrátila se rudová. Je rudá kometa. Eliško, Drire je pro tebe sklidňující síla a bezpečí. Ten love song, který ti zpíval při žádosti o ruku, ten byl opravdu. A je pro tebe bezpečnou jistotou, že když ráno vystřelíš z vašeho domu do světa jako kulový blesk a večer se vrátíš s nějakým skvělým nápadem, tak tě pevně s láskou obejme, i když mu třeba ten nápad nepřijde v tu chvíli úplně tak bezvadný. Ale každopádně vy bojujete. Bojujete jeden za druhého a o tomhle to všechno vlastně je. Je to o lásce jménem Elidris. Když se vás ptám, jestli teď v tuto chvíli někdo z vás má něco proti této svatbě. Jo. No já to říkám. Já bych chtěl říct, já toho člověka moc neznám, ale já jsem byl minulý podzim Santa Fe a já jsem ho tam potkal. I s jeho 2 ženama, on je to totiž mormon. A já bych myslel, že možná tohle je docela důležitá připomínka, která by tady měla zaznít. Je to velice důležitá připomínka, protože toto je křesťanský obřad. Mormon, to je problém. Je to lež. Ale se přizná! Je to naprostá bohapustá lež. Která z nás žen je tady manželkou Drira. No, něco přiznejte, já moc dobře vím, že tady jsou. Takže lež. A ty peníze, jo, prosím tě, pak na bankovní účet, jo, protože jsem mlčela. A navíc s ní má dítě.
Mě to někdo Já bych tady nechtěl prášky prádlo. No, ale myslím si, že pár lidí by si tady jako našlo, který tak úplně nesouhlasí s touhle svatbou. Je to tak! Tu ženu chci! Tedy, jak říká limonádový Jile, když přijde konzument z Kulalokovy limonády, netřeba hledat lékaře. Který z těch klumců byl strašlivý padouch Doug Bagman. Který z nich to byl, prosím vás? Tedy konec kučkování chlapci a teď načneme zábavu z jiného soudku. Vidíte, Eliško a Bryre, zase se bojovali jeden za druhého. Zájem se zachránit. A tak to zůstane až do skonání času. A proto Bryre, bereš si svoji Elišku celým svým srdcem za svoji ženu. Ano. Eliško, bereš si svého Bryra celým svým srdcem za svého muže. Ano. Je vůle nic? A nyní vás poprosím o polibek, kterým odemknete svoji budoucnost navždy. Uzavřené. Tedy manželé Apolovi představím vás. A můžete. Tak no, to je všechno, tady už není. Já jsem manželka, že jo? No ano. Takže tady. A to mám ti sestru. Tak jo, já se rozumím někam, tak nám dobře půjde. Novomanželé přijímají gratulace. Pojď se onu.